počkej, ale můj batoh mi ujíždí. Tady je, co je? Tady je benzínka. Jak dlouho jsme v Česku, řekni. Kamo, ani nej 5 minut, fakt jsme přijeli hranice, tohle se byla první benzínka a hned na pívko. Tak já už vás tady zdravím z České republiky, z Frenštátu a no, pořešil jsem kolena už dneska konečně, byl jsem u ortopeda. Mám teda přetížené češky pry, v nějakém stádiu, nevím, je to nějaká chondropatie, se v tom moc nevyznám. A napíchá mi to něčím, ty stalo to 3000, což je celkem dost. A teď budu mít rehabilitace, fyzioterapeuty a během 2 měsíců by to mělo být pry mnohem lepší, mělo by se to zlepšit. To mi doktor hnedka říkal, že na operaci to není, že jako fakt jsem mu i věřil, zněl jako přesvědčený, že se v tom fakt vyzná v těch kolenech, poznal to podle toho lupání, podle toho přeskakování té češky a přetížení dává maximální smysl a říkal, že prostě i by bylo dobré, jestli se na ten vozík, jak jsem to plánoval, že budu místo toho mít vozíček. Míček. 64, teď jsem o půl kila těžší. Tak cíl je mít do konce pobytu aspoň 66 kilo. Banán s těma svýma kolenama objížel doktory po celé České republice. Zrovna teďka je na cestě do Prahy. Já už jsem v Praze teď a tady za mnou jsou borci, kteří by mě měli dát dokupy. Prý mě možná budou dokonce učit chodit, takže to bude prdel. Tak, já už jsem zpátky z Prahy, dávám si tělo dokupy. Není to jenom, že bych si dával kolena dokupy, je to celé kdyby pohybový aparát, celé tělo, protože špatně chodím, špatně běhám, špatně stojím. Ne úplně nějak extra hrozně, ale není to nejlepší. Je, takže tady mám karimatku, na té se teď snažím cvičit, plus chodím na rehabka. Byl jsem tam na nějaké magnety, to prostě strčíš nohy dovnitř do takých trubit nebo co to je a nevím, přijde mi to jako totální bullshit, prostě tam máš 30 minut nohy v tom. Být tady doma celý den, jít na 30 minut na magnety, 10 dní v kuse a pak zase jako každý den jít tak na 30 minut na magnety a pak se vrátit domů a jenom ležet, to mi přijde jako hovno léčba, takže potřebuji prostě nějak cvičit, nějak posílit sval. Tady mám sice nějaké cviky, ale to není všechno, potřebuji proto dělat víc, takže ještě dneska půjdu za dalším fyzioterapeutem. A zítra doufám, že mi poradí co a jak a že bych chodil třeba i do fitka zacvičit, jenom nevím, jestli můžu tu češku zatížit, když je přetížena, jaké cviky bych mohl dělat. A snažím se proto dělat jako všechno, co jde, no. Já se teďka nacházím v Holandsku a měl jsem v plánu projet Holandsko na kole. Ale ne, bo nějaký kreten mi zohnul kolo. Zaparkoval jsem to tady vedle Alberta a šel jsem se projít prostě po městě, že se podívám, jak to tady vypadá. No vrátím se a kolo na sračku. Chtěl jsem jít někam stanovat, ale sehnal jsem si hotel, protože a už to, jsem z toho takový kyselý. A plus mám aj docela sklus, co se týče práce, protože v září jsem chtěl vydávat video, jakože film, který povypráví celou tu naší dosavadní cestu, co jsme ušli přes půlku planety. Je čtvrtek, tak do neděle to musím vydat. No hele, ráno moudřejší večera. Dobré ráno, děcka. A trošku z jináčeho místa než obvykle, není to z cesty přes půlku planety pěšky, ale tady z Holandska. Jelikož asi víte, že naše cesta je teďka pauznutá kvůli banánovému kolenu, nebo kolenům. Mě se nechtělo čekat doma, zatímco banán tam rehabilituje kolena, tak jsem odjel do Holandska a měl jsem v plánu si Holandsko projet na kole, ale jak už víte, tak mi to kolo někdo zničil včera. Nicméně spojil jsem se tady s rodinou z Holandska a teta mi dala úplně luxusní radu a řekla mi, však mrkni se na Facebooku, na Marketplace, a já že no jo. Viděl jsem tam i některé kola zadarmo, že lidi prostě to se potřebovali zbavit kola, tak uvidíme, možná budu obcházet
nějaké baráky a zhánět kolo. Úkol číslo jedna je dodělat film. Ta děcka. Film je hotový. No nic, ale používal jsem na to tenhle ten super mikrofonek. Se mi líbí, jak to celé je takové na punk udělané. Sluchátka mi skoro blbnou AI. Když normálně to zapojím, ale nesmí se člověk dotknout tady tohoto místa, protože pak to přestane hrát. Jinak takhle vypadala moje kancelář. Pohoda, tady zhnilá voda. A tady tohle to byla moje židle. A původně jsem teda v plánu hledat to kolo nějak, ale trošku jsem změnil plány. Napsal mi fanoušek, že bydlí kousek od Amsterdamu a já se nenacházím zas tak daleko od Amsterdamu. Myslím si, že pěšky bych za tím fanouškem mohl zítra dojít, takže tam půjdu teďka pěšky. Já, třeba mi pomůže se nad kolo, já nevím. Já tam prostě jdu, protože mi napsal. Dobré ráno. Z nějakého holandského random lesa. Z hlavy jsem si vytahoval miliardy klacíků. Nicméně, problém. Došlo mi pití. Až teda na jedno malé pivo. Je to takové blbé pít pivo ráno, ale tak je, pak buď budu žíznivět, anebo si dám jedno malé pivo. Jo, takhle vypadá to moje harampádí. Krása, krása. Proč ne? Lepší než žíznivět. Kurňa, ale chybí mi to kolo. Na tom to byla mega sranda na tom kole. Jo, blbý. Štěme to, ale tak co, seženu si kolo nové. A zase se budu projíždět. Mezi tím, co takhle šlapu do toho Almere, tak si píšu s lidma na Facebooku, co prodávají kolo. Je to velmi, velmi blízko Amsterdamu, takže tam je velká nabídka, tak já si myslím, že určitě nějaké kolo seženu, že to nebude problém. Snad teda dneska. A už dneska se projedu na kole večer. Ježíš, to by byla parada. Těžší, než bych čekal. Jsem se tady sedl na svačinu. Pojedl jsem nějaké sladkosti. Ozval se mi i ten fanoušek, Dominik se myslím jmenuje. On mi poslal adresu a jsem od něho asi hodinu a půl chůze. Parada, tohle je to město, kde mám sraz. Tak někde tady by měl Dominik bydlet. Oši, nazdraví, nazdraví. Dar. Musíme tady pozdrav na pívko, ty brďo. A ráno se jdem podívat na kolo. Co se smějej? Kdo prohraje, tak bude pít tatranský čaj bez prsty. A bude to hnus. Bude to hnus. Jakože chceš vyhrát, chceš vyhrát. Chceš vyhrát, a to tam na klikaj, daj nový turnaj. A počkej. Ne? Ty jdeš na druhou stranu. Tak, dostal jsem kolo. Taky jsou Slováci. Ty krása, tak jsem tady potkal Slováky, teda fanoušky, Dominika a spol. A dostal jsem normálně kolo. Jsem teď byl u dalšího fyzioterapeuta a borec hnedka, vagabundi, už došli. Fyzioterapeut nás znal, ale dal mi termín za 14 dní, no. Uvidím, no. Jako nemůžu teď 14 dní jenom ležet a svaly ochabovat a nic. Tak jdem dál, jdem na Slovensko. S kým? S Tomášem. Když už máme tu neplánovanou pauzu, tak jsme se rozhodli, že aspoň poradně využijeme. Já jsem objížděl Holandsko na kole a navštěvoval rodinu, no a Banán si udělal road trip do svého oblíbeného státu. To je zabiják, ten Tomáš, už je nahoře. Ari. Já nemůžu, mě bolí kolena. To je to salto. Vyhoď.
Dobrý. Tak to musíme oslavit tvé narozeniny. Tvému kolu sluší. Krása, nevím, jestli se vystačený z toho kola. Jávaj, také parchant. Nebo z toho kostelu, ale asi z toho kostelu, protože to mě málo zhodnilo hnátu. Pozor v ráno, pozor v ráno, pozor v ráno, pozor v ráno. Utíkej v ráno. Aha. Tak tady neprojedu. To je pohodička. Kámo, tady je hrozný pěkný les. A je to tady mega příjemné, tam právě že klepal aj nějaký, co já vím, datel. Tam zapadá sluníčko. Jinak voní to tady jako hřiby. Všude možně. A jako nějaké tlející asi listí, nebo co já vím. Tak to tady rozvoníme trošičku jinačí vůní, ne? Dobré ráno. Mají tady v Holandsku sice malé lesy, ale pěkné lesy. Ale bylo tady pár komárů. Ale nebyla to taková hrůza jako tam jihovýchodní Asie. Tady to bylo jako pohoda. Myslím, že 3 mi tady lítali a to jsem si říkal, no, tak to je úplně jedno. Přikryl jsem se tímhle s tím a bylo mi hej. Co to žereš? Však to je můj kapesník, ty jsi hlupak. Mě tady vyčmuchala konzervu, ty jo. Běž už tě vole paneček. Hej. Běž, nebo mi tady někdo najde. Chtěl bych dát trošku info ohledně kolen. Už jsme doma asi 50 dní, já jsem teď trošku nachlazený ty pytle. Chodím se otužovat, já jsem to přehnal. No, to už testuju kolena, trošku tady v terénu. A zatím to tak moc nebolí, takže asi dobrý, asi lepší. Ale doufám, že třeba za 20-30 dní už poletíme zpět. A je to tady nádherné, ty pytle. A tady tyhle skvělé čelenky. Tripaři na cestách, hoši. Sledujte to, sledujte. Asi jak budeme vydávat tohle video, tak už budou v Jižní Americe a dělají šamanskou cestu. Takže sledujte. A nás už snad brzo taky. No zdorhofane. Česino. Pojď sem. Ona mi na cestách chyběla asi úplně nejvíc. S ní si nezavolám. Jesse. Jo? Že jsme se neviděli dlouho. Že jsme se neviděli. Je ti to jedno, že? A ještě bych dodal vlastně, co s tím kolenem je. Že to jsou vlastně přetížené češky. Což je tady pravda, ale co se mi ještě zjistili. Takže mám jednu nohu o centiak a půl kratí, což je prý hodně. A možná kvůli tomu je celý ten můj problém s kolenama a bolí mě. Musím se naučit chodit trošku lépe, hýbat se a nosit podpatěnku. Tak já už jsem se vrátil z Nizozemska. Teďka večer jdeme s Olchičem stanovat, ale prší, tak nevím, jaké to bude. Takže já jenom, že kempujem a prší. Je to v pohodě. Jsme podle mě jediný v republice, co šli kempovat. Tak a tady za chvíli bude přístřešek. Tak on teda takto nebo? Jo, to je dobré. To je prav klidný. Jak už se hodíš za vhodné? Hoši, hoši, hoši. Welcome to my home. Sit in the closet.